Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a tato talk show se jmenuje Houseboat, podle místa, kde jsme před třemi roky začali natáčet. Vítejte u další epizody, ať už sledujete audio a nebo video. Írán to je vlivná země v pozadí krize v Gaze. Opakují to snad všichni komentátoři, ale už se dál obvykle nedostanou k tomu, aby vysvětlili, proč je tedy Irán vlivný. Jaký má historický příběh, jaké má vztahy se Západem, nebo třeba s Ruskem, nebo Čínou. Proto jsem se opět sešel s expertem na Blízký východ Břetislavem Turečkem z Metropolitní univerzity v Praze. Pokud neznáte příběh Iránu, jako skoro nikdo, pak budete překvapeni a spousta věcí najednou začne dávat smysl. A moment, zaklikněte si odběr, ať vám neutečou další díly. Rozhovor bez reklam a v plném znění najdete na herohero.co lomeno Petr Horký. Dobrý den, pane Turečku, děkuji, že tu jste opět. Dobrý den. Mně přijde velmi zvláštní, že jsem, asi jsem to minul, nebo, jsem, nebo se, to fakt neobjevilo, že neexistuje materiál, nebo já jsem ho nenašel, kde by se jako víc hovořilo o Iránu. Zaznívá, jak je Irán důležitý hráč v celé té jako blízkovýchodní krizi, ale příběh Iránu jsem nikde moc neslyšel a on je strašně zajímavý. Tak se o tom budeme povídat dneska, jestli budeme. Určitě, jsem pro. Uh, ano, prosím. Ano, ne, tak ono se o něm lecos objevuje, o Iránu samozřejmě, ale je pravda, zase je to takový zajímavý paradox, že lidí, kteří tam jezdí, moc není. Dokonce bych řekl, že je hodně lidí, kteří se často v Iránu vyjadřují, ale třeba nikdy si nedali tu práci tu zemi navštívit. To znamená, zase vycházejí spíš z nějakých, řekl bych, geopolitických souvislostí kdy prostě Irán samozřejmě má nějakou pozici na světové šachovnici, ze které určitě nemusíme mít radost, ale bohužel mnoho lidí se s tímhletím spokojí a zaobírat se detaily uvnitř třeba iránské společnosti nebo uvnitř iránského režimu už je samozřejmě daleko složitější, než zabývat se zeměmi, které máme geograficky blíž nebo do kterých je snáze se dostat a tak dále a jsou přehlednější. Znám pár lidí, co v Iránu byli, mm -hmm. takový jako cestovatelé, a ti hovoří úžasní lidi, nádherná země, a vždycky z toho čouhá nulová zkušenost s, s, tím diktátorským režimem. Že vlastně ten turista se daří tomu režimu toho turistu držet vlastně stranou. Takže oddělí se opravdu vrací a často byl jsem třeba i na nějakých přednáškách na cestovatelských festivalech a říkají, co proti tomu Iránu všichni mají, když to je tak pohodová, bezvadná země. Já jsem mi procestoval křížem, krážem, nic se mi nestalo, všichni na mě byli hodní. Tak to je jako Takový jeden aspekt. Já bych řekl, že to má dvě roviny. Vezměme si zahraničního turistu, který přijede do České republiky, také e, pohostinní lidé v tom turistickém biznisu, řekněme, k e, nádherné památky, takže také by mohl říkat, co ti Češi proti té vládě mají, proč má podporu ani ne čtvrtiny obyvatel, lidí je to krásná země. Jo? Takže tenhle prvek v tom určitě také je. Prostě ten režim nemusí ty lidi nějak ani izolovat. Ale ti lidé tam nejedou kvůli režimu, ti tam jedou kvůli turistickým zážitkům, poznáváním iránských památek, kuchyně a tak dále. Druhá věc, která je samozřejmě daleko zásadnější, že skutečně vlastně to chce asi delší čas a hlubší zkušenost s lidmi, aby se ti Iránci začali otvírat více, než jsou zvyklí se v rámci té své přirozené pohostinosti otvírat cizincům, aby začali mluvit o tom, co je za fasádou. A potom najednou skutečně vidíme celou řadu příběhů, které už tak růžové nejsou. A Iránská kultura obecně má jeden, řekl bych, zajímavý rys a ono se o něm občas píše, ale i já jsem, troufám si, když ho vysledoval za to století, co do Iránu jezdím, že zkrátka tam je důležitá ta fasáda, to znamená nějaká pozice těch lidí na venek, ta, ta pohostinnost vůči cizincům, přetvářka vůči třeba právě režimu a druhá věc je, co se upeče doma. Jo, to je striktně oddělené a to, co ten Iránec říká veřejně, vůbec nemusí znamenat, že si to myslí doopravdy. Součástí iránské kultury je takzvaný ta'arov, což je vlastně to je celý systém zdvořilostí často přehnaných. A on, když tam přijede turista, řekněme, z České republiky, tak vlastně vidí jeden velký taarov. Všichni se na něj obracejí, zvou ho. Já si pamatuji, před 30 lety v Reflexu tuším vyšel jeden cestopis, reportáž od nějakého batuškáře českého, který, já už nevím teď přesně, ale mhm. říkal, to je bomba. Já jsem měsíc cestoval po Iránu, stalo mě to 50 dolarů, protože mě pořád někdo někde zval na jídlo, k přespání doma a tak dále. A on evidentně neznal tyhle ty věci. Nechápal, že je to e, nabídka, u které se očekává, že bude odmítnuta. Mm -hmm. To je součást toho tárofu. Iránci to vědí. Jo? V Iránu stojíte ve frontě na, e, na párek v rohlíku a já si ho koupím a otočím se a nabídnu ho vám. A vy, protože jste Děkuji, Irán, tak, česně, Děkuji, jako Europa, tak je nadšený a už to dává na Facebook. Někdo mi dal párek v rohlíku. Ale Iránci dobře vědí, že tam, kde to nefunguje. A teprve když na tohle přijdete, tak jenom zmizí i velká část téhle téhleté, téhleté iluze, kterou si o té zemi děláme. Mně se vybavuje, jak podobně funguje Kuba, podobně funguje Súdán mm -hmm. a jak je snadné se právě z těch zemí vrátit jenom po tom surfujícím prvním zážitku, který no. jako je krásný. Ještě jednu věc chci takhle jako dát na začátek toho našeho povídání, a to je jenom jako předkopnout si, že historický příběh Iránu je strašně zajímavě propleten s Ruskem, spojenými státy a samozřejmě arabským světem. A tak se těším, protože u toho minulého našeho rozhovoru, kdy jsme jako nějak vstupovali do té problematiky Izrael, Palestina, Izrael, Gaza, Uh, tak byli lidi, kteří nám nadávali, že jsme buď příliš pro palestinští, nebo že jsme příliš pro izraelští, což mi mám jako dobrou zprávu, že tím pádem není možné, aby tam bylo oboje, leda, že by se člověk snažil, pokoušel o objektivitu, což o to nám šlo. Tak tentokrát typuji a předesílám, že nám lidi budou buď nadávat, že stejně to celý udělali američani, ale že to stejně celý udělali rusové. A vlastně je možné, že budou mít všichni pravdu. Protože když se tím člověk pro, pro, protáhne aspoň nějak rychle, tak i k tomu to může dojít. Určitě, to jsou prostě komplikované věci, kde skutečně, když se něco stane, tak to může vyhovovat hned, hned několika různým hráčům, aniž by třeba ti hráči sami v tom měli prsty. To znamená, často ty velké mocnosti vlivné země, tajné služby, které vnímáme jako všemocné, tak jsou vlastně ve vleku historie a teprve dodatečně na ní reagují. A když se jim to hodí, tak třeba mohou sami sebe stavit do role toho hybatele. Podívejme se na arabské jaro, vlastně jak málo lidí ho předvídalo, ale nakonec přeci celý svět na to musel nějak reagovat a snažit se naskočit do toho posledního vagónu, alespoň nějak to ovlivnit ve svůj prospěch. Takže na téhle šachovnici samozřejmě Irán má také velice důležitou roli. Tak pojďme do té země, je to obrovská země, je to 16. Hmm. největší země světa, já jsem si poznačil 1,65 hmm. milionů kilometrů čtverečních, 20 krát větší, než Česká republika, říkám svým studentům. 82 milionů obyvatel, tak téměř 10 krát více, hmm. než v naší zemi. Z toho, jestli snad 9 milionů žije v Teheránu a s tím okolím i jejich 13 milionů, tak to... To, ta Česká republika by se tam vešla prostě a vyřízeno, takže dobré si uvědomit, jak jako velká země to je a už jenom toto musím generovat jako vliv prostě do svého okolí. Ale když bychom chtěli projít i trochu tu historii, kde byste začal vy? No tak novodobá historie, proč je dneska Irán, řekněme, tak, tak důležitý, tak je to samozřejmě ta revoluce z roku 1979, kdy byl nastolen v Iránu ten dnešní velice unikátní politický systém, ta šítská teokracie, určitě se o ní budeme bavit u zahraniční politice Iránu. Ale tohle to je nutné skombinovat se starověkem, se starověkou perskou říší. Ono to... Toho... jsem si oddechl, já jsem se bál, že budete chtít zůstat jenom Ne, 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 toho ne ale já ji jenom naznačím, ale naznačím ten její velký význam pro dnešek. protože Iránci třeba nejsou kovaní v archeologických památkách a v detailní historii, ale vlastně to, že Perská říše existovala, tak jim do dneška dodává obrovské sebevědomí a vědomí si velikosti toho národa. A je tam i úcta okolních, kteří i respektují tu velikost. Úcta, anebo naopak, a nebo naopak, může to být i neúcta, ale rozhodně i tohle to vytváří, nebo spolu vytváří vztahy mezi arabským světem a Iránem. Když to řeknu zjednodušeně, já vím, že celá řada Čechů si myslí, že, že Irán je další z arabských zemí. Tohle, když řeknete mnoha Iráncům, tak když se úrazí, protože Oni měli tu perskou říši, oni měli to gigantické impérium, prostě velice sofistikované, s mnoha technologiemi, tehdy vyspělými v době, kdy Arabové ještě žili někde v Jeskyních a ve stanech prostě na, na poušti. jako Polokočovníci, chytající polodivoké velbloudy. A to já k tomu z toho ním dodám, že i Evropa by si měla uvědomit, kolik toho zděděla po Arabech. Takže i úcta k Perzii by měla mít taky trošičku, si myslím, jako o, o, tak, odlesk i u nás. Tak, ale když se podíváme na obecné Vědomí, tak vlastně celá řada lidí si myslí, že Írán je jednou z těch zaostalých zemí, protože je tam přeci ten islám, který uvízl ve středověku, ale oni často Íránci se dívají jako na spožděné na nás, protože oni vědí, že i tady toho moc nebylo civilizací dotčeného v době, kdy ta perská říše existovala. Potom my vysvětlujete... Já jsem zrovna se bavil včera s jedním svým studentem, který je původem z Bosny, i když tedy žije ve Švédsku. A já jsem třeba vzpomínal, že v roce 96 jsem měl v Iránu do Mažhadu, což je jedno ze dvou posvátných měst v té zemi, poutních. Jel jsem od z nádraží do centra taxíkem. Taxikář se ptal, odkud jsem. Já říkám Česká republika. On říká, jo, Československo, tak vítej, povezu tě zadarmo, protože Bosňáci jsou naši bratři. Jo? A on vlastně jemu to splývalo, nějaká Jugoslávie, Československo. Tehdy v té době skutečně, že jo, ještě do, byly do zvuky té války v Bosně, no. kdy muslimové, bosenští byli masakrováni křesťany. Jo, ne, takže, ty, a tak dále. takže ti lidé zase v Iránu prostě nás třeba vnímají i, s, i s skrz tuhletu optiku, řekněme, kdy prostě oni jsou, oni jsou těmi osvícenými, kteří zachraňovali třeba nějaké persekvované menšiny tady v té někdy i neznamožské Evropě, jak to vnímají. A byli jsme v tom starověku, byli jsme hmm. tam v té síle té perské říše. Já si myslím, že tam pak stojí za to zmínit, že přes Irán se přehnal jak Čingis Khan, tak uzbecký Tamerlán, že tam jako byly tady tyhle ty obrovské vlivy, které podle mě taky se nějakým způsobem propisují až do současnosti. A pak si myslím, že stojí za to se dotknout jako druhé světové války, že tam už jako se odráží ten jako multipolární svět, který pro nás byl Fašistické země a zbytek světa, který hájí ten dobrý svět, ale to je zase evropský pohled, protože i ta iránská pozice byla trošičku jiná. Já, Pesce, si dovolíte, já ještě se trošku vrátím do té určitě. historie. Tamerlan a tak dále, tam možná pro Irán, a to by vám určitě Iránci také připomněli, bylo důležité, co se stalo v 7. století, když Perzie se svým zoroastrizmem, se svým náboženstvím byla dobita muslimskými armádami, kdy vlastně v bitvě na území u na území dnešního Iráku, tedy byla Perská říše poražena a vlastně pohltila ji expandující říše islámská. Takže to třeba řada Iránců nese velmi těžce, že vlastně byly ta jejich vyspělá civilizace, že byla takto fatálně zasažena Postupnou expanzí islámu, arabizací mimo jiné, protože jo Perština je úplně jiný jazyk než arabština. Perština je indoevropský jazyk, který má strukturou daleko blíže k češtině nebo k angličtině než k arabštině. Ale zase píšou, používají arabské písmo od té doby, je tam arabština jako jazyk Koránu, také má samozřejmě silné postavení. Takže to je také velmi důležitý vliv, ale teď se vrátím k tomu vašemu vlivu za druhé světové války zkrátka. Iránský šach, tehdejší Reza šach, který vládl do roku 1941, tak hodně koketoval od 30. let s Německem. Po nástupu nacistů v Německu k moci v roce 1933, tak vlastně oni začali hodně začali hledat spojence na té mocenské šachovnici a Iráncům poměrně úspěšně vnukávali, podívejte se, vy jste ti árejci, vy jste zakladatelé té arijské rasy a, a civilizace. V té době mimochodem Irán byl oficiálně z Perzie přejmenován právě na Irán, právě uh -huh. jako Arián, to je uh -huh. ta příbuznost tam jazyková. A e, ta, e, ta snaha nebo ta snaha zalíbit se byla tak nebezpečná z pohledu spojenců. Když vypukla potom válka, uh -huh. tak v roce 1941 ten Šach byl sesazen a byl vyexpedován do Jižní Afriky, která tehdy byla britskou ještě. Na jeho místo byl dosazen mladíčký Mohamed Reza Páhlavý, tehdy mu bylo tuším 19 nebo 21, mladý šáh, který potom byl druhým z té uměle vytvořené dynastie Páhlavý. A on se vlastně stal jakousi figurkou, která musela dbát na zájmy spojenců. A Irán byl v té době rozdělen na britskou a sovětskou sféru vlivu. A mimochodem role Iránu tehdy byla velmi důležitá, protože pak byl v červnu 1941 sesazen šáh, odeslán do toho exilu v jeho africké republice, tak zároveň s tím vlastně zemi obsadila britská a sovětská armáda. A co bylo v tu chvíli důležité, že vlastně Irán se stal transitní zemí kvůli spojenci, třeba spojené státy, zásobovali sovětský svaz, který byl právě v létě 1941 napaden nacistickým Německem, takže sověti potřebovali pohoné hmoty, tanky, nákladňáky, to všechno se tehdy lifrovalo do sovětského svazu právě přes Irán a to díky tomu, že vlastně to byl nastolen, řekněme, už tentokrát, řekněme, zpřátelný nebo řekněme, poddajný pod, pod nový šáf Mohamed Reza Pahlaví. To je jako úžasný propletenec. Já to se třídím a vy mě řeknete, jak to třídím blbě, jo? Uh, perská říše, uh, pohlcena arabským vlivem, dělám strašlivý jako skoky v dějinách, trestuhodný skoky. Dějinách. Ale to jsou ty důležité skoky. Jo. Pak druhá světová válka, kterou aspoň my v Evropě vnímáme jako opravdu z obrovských milníků, uh, protože Irán koketoval s Německem, tak prostě se provede výměna uh, ve vedení země, podaří se tam dosadit jako prozápadního nebo proti německého poddajného vládce a Sovětský svaz a Spojené státy v tu chvíli spolupracují, protože mají společného nepřítele ano. nazistické Německo a přes Irán, Amerika nebo Spojené státy zásobují Sovětský svaz. Ano. A to jsme v druhé světové válce a už teď je to promíchaný hodem spodem prostě to je polívka. Kdy potom jsme ještě tam měli v roce 1943 Teheránskou konferenci, kdy vlastně poprvé se setkali vůdci těch proti německých, protinacistických spojenců právě na sovětské tehdy ambasádě v centru Teherán. A teď je zase další zlom. Končí druhá světová válka a přichází další mechanice. Do té polívky se zase jako sypou další. Ano, Důležitý byl třeba v tomto ohledu z hlediska studené války rok 1953. Nejenže tedy zemřel Stalin, ale v tom roce došlo v Iránu k hodně zajímavé události, kdy byl vlastně převratem sesazen tehdy velice populární a dnes bychom řekli populistický premiér Muhammad Mossadegh. On byl perský nacionalista a on tehdy přišel, vlastně vyhrál volby. S příslibem zestátnění íránského ropného průmyslu, který do té doby byl pod dominantní rolí Britů, protože byli to Britové, kteří tam na základě koncesí ještě z počátku století začali ropu těžit, vyvážet ji na světové trhy a měli z toho samozřejmě velký podíl zisků. A Mossadek přišel s tím, proč by měli Britové mít něco z íránské ropy, vždyť ta ropa patří nám. Takže je vlastně navrhl vyplatit a odsunout z toho ropného trhu. A zároveň došlo ale k tomu, že vlastně. Ta, začalo tam docházet k nějakým nepokojům v té zemi a později vlastně to celé směřovalo k tomu, že se Mossadegh ukázal jako neschopný premiér a byl sesazen a byla vlastně utužena moc toho šáha eh, Mohammada Pahlavího a ještě více se Irán přiklonil vlastně do té proamerické nebo americké sféry vlivu. Já ten příběh znám tak, a to mě moc zajímalo, co mi k tomu povíte, že právě jako CIA a Spojené státy velmi podporovali tu opozici tak, tak. proti Mossadegovi a že dokonce v jeho takové jako problematické smrti má CIA přímo prsty. Souhlasíte s tím? Ehm. Mosadek on zemřel potom po letech v domácím vězení byl úplně odstřižen od, od světa. Fakt že já jsem slyšel, že přímo CIA prostě ho odstranila a že ho snad i zabila. Nezabila ho, nezabila ho, ale odstranila ho. A aha, to je věc, kterou aha. nikdo nepopírá, dokonce když se Barack Obama stal prezidentem, tak zrovna v té době, což bylo po roce 2009, tak se zase odtajnily nějaké materiály z, z amerických archivů. A Obama tehdy, on ne, že by se Iránu omluvil, ale byl, je známý projev, kdy vlastně mluvil k Iránu, k Iráncům a zmínil něco, teď ho volně parafrázuji, že v naší historii se staly věci, na které nejsme pišní, nebo které se byly problematické, neměly se stát. Takže připustil skutečně, ale ono to bylo veřejné tajemství, o tom vycházejí knihy, jak vlastně byla to nejen CIA, ale byla to i britská vlastně rozvědka, které skutečně podněcovali aktivně ty nepokoje. Dnes už třeba díky těm americkým archivům víme, že docházelo třeba k útokům na mešity. A v té době to mělo vypadat jako útoky z divočelých komunistů, kteří vlastně takto podrývají tu islámskou, tu kulturu tradiční, protože Mossadek navíc byl podporován stranou Tude, což byla komunistická iránská strana, samozřejmě pod silným vlivem Sovětského svazu, takže to mělo ten rozběr té studené války. Takže Mosadek byl vnímán nejen jako někdo, kdo se odstranil Brity z ropného průmyslu, ale navíc jako prodloužená ruka mohl být vykreslován Kremlu. A bylo to tak? No, do určité míry. On nebyl rozhodně zastáncem komunismu sovětského, to v žádném případě, ale měl podporu, měl podporu mimo jiné komunistů, ale zase byla to studená válka a ono toto byla protiváha vlastně těm, řekněme, těm konzervativním, těm prozápadním nebo proamerickým silám. A Irán byl typicky jednou z mnoha desítek rozvojových zemí té doby, kde prostě hold v tom bipolárním dělení světa se ty super velmoci, jak dneska říkáme, Amerika, Spojené státy a Sovětský svaz se vlastně prali, na čí straně tyto země budou. A Irán jako ropná mocnost se strategickým přístupem k Perskému zálivu byl samozřejmě nesmírně důležitý. No a potom já se vrátím k těm útokům na mešity, takže potom se díky těm americkým archivům ukázalo, že vlastně i tyto rádoby nebo zdánlivě komunistické útoky byly organizovány CIA, americkou tajnou Amerika. Ano, je to ano, tak. Jo, to jo, takže to takže je třeba věc, byť tehdy samozřejmě i. Muslimské duchovenstvo bylo ještě na vedlejší koli, nemělo tu dominantní roli jako dnes. Ale i dneska tohle to rezonuje. Prostě my vnímáme Írán jako problematický, protože on je dnes problematický pro Američany. Po té revoluci z roku 79, kterou jsem už dříve zmínil. Ale když se zeptáte Iránců, ať už jsou nábožensky orientovaní nebo nacionalisticky, tak vám zase zmíní podívejte se vy Západ a vy Američané, vy nám chcete kázat o lidských právech, o demokracii, vy, kteří jste nám před, zrovna to bylo 70 lety, svrhli našeho demokraticky zvoleného premiéra. Jo, takže to je zase perspektiva druhé strany, abychom chápali, proč třeba Irán úplně nemá radost z toho, že všude kolem jsou americké základny. A myslím, že to je velmi důležité právě chápat, že fakt ten svět je multipolární a koukat na to jenom optikou, buď seš s Rusama nebo seš s náma, je blbost. A navíc, Irán a tím skáču další skok uh -huh. do té revoluce roku 79, jeho zahraniční politika v kostce byla ani západ, ani východ. Když byl svržen šáh Mohamed Reza Pahlaví v roce 1979, uh -huh. tak na té revoluci se podílela celá řada skupin. Nebyli to jenom ti islamisté, kteří pak zvítězili, protože ta ostatní křídla vytěsnili a vlastně utlačili, ale tehdy na tom se podíleli kurčí nacionalisté, komunisté, celá řada prostě ideologických proudů měli jednoho nepřítele a to byl ten proamerický stále despotičtější šáh, který měl tisíce politických vězňů, stovky lidí umučených a tak dále. A ve chvíli, kdy byl svržen, tak Irán začal razit tu svoji novou a dostáváme se do tohoto režimu teorii ani západ, ani východ. To, že jsme se třásli Američany, neznamená, že skočíme do náruče Sovětům, protože komunismus je pro nás stejné zlo jako americká hegemonie, která rozvrací muslimský svět a, a porobuje si národy na celé, na celé planetě. Což je vlastně pravdivý pohled z jejich optiky, bych řekl. Z jejich pohled. Oni neudělali dobrou zkušenost ani ze Ruskem, ani ze Spojenými státy. A nejen to, vlastně výtá, Já Irán sleduji, jak říkám, už třetí desetiletí a vlastně kolikrát už se říkalo, že iránský režim už, už je nakloněn, už, už se zhroutí, jo, prostě protože tam zrovna byly nějaké nepokoje. No byly nepokoje, ale ten režim vlastně už existuje déle než 40 let a skutečně se stal, jak vidíme, zásadní silou na té, na té šachovnici. Není to nějaká krátkodobá vzpoura nějaké bezvýznamné zemičky, která v tom bipolárním dělení tehdy ještě byla ta studená válka v roce 79. Ale jak vidíme, ono to přežilo i do dneška. A najednou kvůli různým událostem na Blízkém východě Jo, svržení Talibánů v Afghánistánu, Američany v roce 2001, mm -hmm. o dva roky později svrhli sadáma Husajna v Iráku, takže vlastně Iránu odstranili dva rivaly na východní a na západní hranici. Takže paradoxně v posledních 20 letech vidíme ještě dynamičtější vlastně expanzi iránského vlivu na Blízkém východě. Ale z době je na poplach, teroristický režim nastupuje a, a tak dále. Dál. Hmm. Pojďme k tomu 79. roku a k důsledkům té revoluce, protože opravdu to nastavení je klíčové pro to, jak na ten Irán koukat dneska, si myslím. K čemu došlo? Jak se změnilo nastavení té země? Tak bavíme se nejprve o mezinárodním pohledu a pak o vnitřku, takže mm. globálně. Irán vlastně, nejen to, co jsem zmínil, to znamená ani východ, ani západ, tak Irán třeba má mimo jiné ve své ústavě zakotvenou jako povinnost, že Irán dbá na práva a bude bojovat za práva utlačovaných na celém světě. Tedy nejen za práva šítských muslimů, protože Iránci jsou šíčtí muslimové, ta teokracie je šítská, stojí na šítském islámu, na té majoritní, řekněme, větvi šítského islámu. Ale oni se nemí jenom za šíty, když to tak kdy vypadá, protože podporují dneska šítské rebely v Jemenu, podporují šítský Hezbalah v, Libanon. v, Libanonu, ale oni podporují i sunické palestince, islámský džihád nebo Hamás, jak teďka dnes a denně slyšíme. Takže proč to dělají, když to nejsou No protože pro, z pohledu Iránu jsou palestinci utlačovaní, je to prostě národ porobený izraelskou sionistickou okupací a proto si zaslouží tuto podporu. Před 15 lety Irán měl velice blízké vztahy třeba s režimem Uga Cháveze ve Venezuele v Latinské Americe. Proč? No protože z pohledu Iránu i jiho americké režimy tohoto typu byly utlačované americkými, americkými a ta korporacemi. Tak, a položení, tak, a... tak, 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 Takže najednou jsme viděli neuvěřitelně blízké vztahy mezi prezidentem Ahmadín Žádem iránským a Čávezem z Jižní Ameriky. Mohli jsme si říkat, co mají ideologicky společného. Nulu, nulový ideologický průnik s výjimkou toho, že mají společného nepřítele, tedy toho hegemona, proti kterému si Irán vytkl vlastně do, do svého hesla, že, že bude bojovat do světa. Ono to zní tak jako hrozně hezky a sympaticky. A člověk se nemůže zbavit dojmu, že si říká, hele, když tam bude někdo, kdo těm, jako, těm velmocím bude trošičku jako podrážet nohy a trochu pomáhat těm odlačovat, tak to přece jako nemůže být špatně. No, může a, nemusí, že jo. Jak známe, každý dobrý úmysl, když řekneme, že je to dobrý úmysl, tak je samozřejmě má i problematické nějaké dopady. A třeba v případě zrovna Iránu, tak je to skutečně i iránská, řekl bych, velice do, dobrá dovednost prostě zasahovat i do konfliktů na Blízkém východě a e, podrážet třeba nohy těm americkým zájmům v regionu i třeba vojenskými metodami, které někdy mohou nabývat metod terorismu, ale terorismus používají na Blízkém východě všichni. Ve své době ho používali i spojenci e, američanů. E, Teroristické metody občas používá i Izrael. A e, samozřejmě, my jsme na straně, řekněme, dneska západu, takže nám primárně bude vadit a budeme více poukazovat na to, co provádí Irán. My nebudeme poukazovat na e, skupiny podporované Saudskou Arábií, protože Saudská Arábie je přeci náš spojenec. Hmm. My nebudeme mluvit o tom, jak Saudové bombardovali před pár lety Jemen a pozabíjeli tam desítky tisíc lidí, e, protože my jsme v té době byli. Saudská Arábie byla před pár lety největší odběratel vojenského materiálu z České republiky. Nikomu to tady nevadilo, byli jsme na to pišní, protože zbrojaři měli prostě skvělý biznis. Saudská Arábie největší odběratel českých zbraní. V době, kdy bombardovali nemocnice, školy v Jemenu. Té. Koho, Komu to tady vadilo? Nikomu, to pokřikovala Amnesty International, pár novinářů, ale že by, že by to vadilo české vládě, tak jako ji vadí bombardování Ukrajiny dneska nebo e, teroristický útok Hamásu, ne, nikdo se neozval z, z našich čelných činitelů. A Irán samozřejmě je na druhé barikádě, takže Irán samozřejmě sledujeme velmi bedlivě, takže budeme mluvit o e, agresivních počinech, které provádí Hezbalách. Logicky a je dobře, že se o tom mluví, ale toho se všímáme více, protože to dělá vlastně ve službě Iránu do velké míry. Tady je velmi důležitý moment, kterého jste se dotkl. Jedna věc je, co je etické a neetické. Hmm. Nad tím můžeme v souvislosti se světovou politikou v podstatě nad jakýmkoliv bodem historie umudrovat roky. A pak, co nám vadí a co nám nevadí. A co se nám líbí, a co se nám nelíbí. A tam už se pak potkávají konkrétní zájmy. A přesně, jsme součástí západního kampu, nebo se tak vnímáme, a ten západ nás začlenil do nějakých struktur, tak vlastně ta naše optika, ať už chceme nebo ne, je tímhle tím zkreslená, že my na to vlastně koukáme tím, toto jsou naše zájmy, toto nejsou naše zájmy. A myslím si, že je jako velmi užitečné právě třeba při tom po, pohlížení nebo po, při té snaze chytit nějakou souvislost v tom, na tom Blízkém východě tak si dokázal vždycky před nějakým úsudkem říct moment, teď na to pohlížím jako eticky, nebo teď na to pohlížím z hlediska zájmu. Tak v tomhle případě mám tento výsledek a v tomhle třeba nevím, nebo najdou, vidím, aha, to dokonce i na podporu našich zájmu byly použity dosti neetické metody. A nic proti tomu, jako obecně, protože neetické metody fakt používají asi úplně všichni tak jsem se tak zaštěrchal tou bramboračkou, kterou tady dneska, nebo tou polívkou, kterou tady dneska míchám. No, Irán je v těchto věcech také velice pragmatický. Jak už jsem říkal, on třeba se zabývá, že má prostě v tom štítě tu obranu těch utlačovaných. Někdy ale je v tomhle velmi pragmatický. Já jsem o těchto věcech mluvil v uplynulých letech, protože jsem dělal takový výzkum k tomu s celou řadou iránských činitelů, ať už v Iránu nebo jinde ve světě, a někteří naprosto otevřeně popisují jako neuvěřitelné věci. Třeba um, nám, Iránu, je bližší Indie než Pákistán, že jo? tam je ta indicko-pákistánská rivalita. Indie je nám bližší, protože Pákistán je vždycky daleko víc napojený na Američany. Takže pro nás je lepší oslabovat Američany tím, že budeme podporovat Indii nebo spolupracovat s ní. Ale pak, když dojde na Kašmír, kde, jak víme, Indie okupuje tu převážně muslimskou část, tak um, tam budeme podporovat ty ty separatisty nebo ty povstalce muslimské zase proti Indii, protože to zase vyhovuje lépe našim zájmům, i když vlastně ty povstalce budeme podporovat společně s Pákistánem. Takže oni jsou v tomhle velmi průžní. Dneska třeba kdo to sleduje, tak je možná až zarážející, že iránský režim vlastně jakkoliv se zastává třeba utlačovaných Palestinců, jak vidíme, tak neřekne ani slovo ve prospěch utlačovaných Ujgurů muslimské menšiny v západní Číně. Ani slovo. Proč? No, protože na té globální scéně potřebují spolupráci s čínským režimem. Oni potřebují, aby Čína byla vždycky připravená třeba blokovat nějaké protiíránské rezoluce v Radě, v Radě bezpečnosti OSN. Takže najednou ta ideologie, ty ideály, boje za utlačované, jde no, prostě stranou, ja. protože dominantní Ten. a důležitější je pragmatický geopolitický zájem íránského režimu. A tohleto je vlastně, to je důležité to je hlavní vlastně v posledních celých 40 letech toho režimu. My nemůžeme Irán vnímat jako fanatický, islamistický režim, který ji podporuje vždycky a bude podporovat nějaké muslimy. Není to pravda. Pokud Iráncům poteče do bod, tak jich jsou podle mého názoru schopni hodit přes palbu i třeba skupinu jako je Hezbalah, nebo ne když jim poteče do bod, ale když tím získají daleko více na té světové šachovnici. Iránský režim potřebuje uznání ze strany západu. Potřebuje. Nějakou záruku, že zejména američané se nebudou snažit ten režim svrhnout. V roce 2015 došlo k průlomové dohodě, kdy světové společenství uzavřelo s íránským režimem dohodu o íránském jaderném programu. Jakýsi kompromis, Irán bude omezovat svůj jaderný program tak a tak, a my za to e, zrušíme většinu protiiránských sankcí. Vypadalo to jako skvělý kompromis. Proč do toho Irán šel? No, mimo jiné, že se samozřejmě zvedla jeho ekonomika, když byly zrušeny ty sankce, to je jednoznačné, ale zároveň vlastně poprvé v historii iránský režim měl de facto jakousi záruku uznání legitimity ze strany Bílého domu. No. Potom přišel ale Donald Trump, 2018 tu dohodu smetl ze stolu, vlastně vycouval z ní, takže ona se pak vlastně celá zhroutila. A dneska vidíme, že írán tehdy ta dohoda mu říkala, že smí třeba úran obohacovat na 3,67%, dneska obohacuje na 60%. Nic mu v tom nebrání, neporušuje žádnou dohodu s výjimkou té, kterou vlastně Západ rozmetal. Tohle je úžasný aspekt, můžu chviličku jen, určitě, určitě. který mě na tom jako taky baví, jestli člověk s takovým jako kyselým úsměvem, ale je to jako zábavné, pozoruhodné, že ještě jedna věc jsou teda zájmy, Další věc je nějaká etika, a ještě úplně jiná rovina, to je jako mediální zkratka nebo komunikační, případně populistické pojmenování těch situací. Donald Trump přece tehdy vypovězení té smlouvy komunikoval jednoznačně slabožská, k ničemu nesměřující dohodu, kterou, ničem, dohoda, kterou Obama podepsal s, i, i s Iránem, a já jsem, se, já jsem silnej chlap, rozhodný chlap a já tomu světu pomůžu, takže já tu dohodu zruším. Hmm. A tak, když se to člověk zamyslí a koukne toho, tak fakt to pojmenování, jak to spousta lidí přejala, hmm. je něco úplně jiného než ten skutkový ale, uvnitř. Ale i, i, tady, že jo, tehdy byly lidi nebo různé skupiny, které často jim nešlo o Irán, ale spíš zase o izraelské zájmy, protože Izrael tehdy také tu dohodu Torpédoval. No, se snažím no. jí zmařit Baraku Obamovi, no, no, no. takže když jí zmařil potom Trump, tak velká radost v Izraeli samozřejmě no, no. z toho byla. No, ale výsledek vidíme, že dneska vlastně e, Irán není ničím vázán, ten jeho jaderný program zase poskočil kupředu a to je bohužel dopad toho, řekněme, ideologického pohledu. Ale proč to Irán dělá? Tím se vracím k té své tezi. Zkrátka, Irán bude dělat vždycky všechno, aby zabezpečil režim. Když se to nepovedlo diplomací, tak na to jde prostě budováním nějakého potenciálu. Ne nutně jaderné zbraně. U toho Iránce nikdo ještě nepřistil. Iránci s tím koketují, Iránci předstírají, Iránci budují know-how, aby třeba měli možnost tu zbraň jednou se strojit. Ale už tím vlastně jakousi psychologickou zbraň získávají. No, no na tom o, hřišti těch velkých nebezpečných hráčů, kteří mají ty jaderné zbraně, oni jsou takový jako aspiranti, čekatelé. Tom myšlelem, tak, tak, tak A je tam ještě jedna věc, když se podíváme zase na, i na další hráče problematické na té světové scéně, takové ty, jak říkáme, ty ne, nespoutané, drsné, nepřátelské režimy. Saddam Hussein vlastně byl odzbrojen, ukázalo se, že nemá žádné zbraně hromadného ničení, přišla americká invaze, o tři roky později byl popraven. Muammar Gaddafi v Libii ve stejném roce 2003 se vzdal svých programů zbraní hromadného ničení, dobrovolně pustil do země inspektory, začal obchodovat se Západem, o pár let později v roce 2011 zavražděn. Takže dva režimy, které se dobrovolně zřekly tohoto odstrašujícího potenciálu, tak vlastně byly odstraněny. Podívejme se na Severní Koreu. Ta vlastně také kokato, koketovala o nějakém kompromisu s Američany v 90. letech, nakonec sešla šla svou cestou, zcela drsně, má jadernou zbraň, všichni to vědí. Slyšeli jsme někdy, že by se někdo troufal svrhnout korejský režim? Nikdo, o tom se vůbec nemluví. A naopak, když někdy říkají projekce, jak by vypadala válka, vždycky se říká, strašně dlouho, strašné ztráty, nedává to smysl, pojďme se s nimi dohodnout. Tak, a teďka Irán má tyhle ty dva obrazy. Má tady Sadama Husajna a Muammar Kadáfi a to, jak dopadli. A má severokorejský režim. Takže má teď Irán říct, my sem pustíme, my se všeho vzdáváme, my se zase vrátíme do toho tábora míru, tady prostě amerického míru. O všech těch pak Amerika, vám a, fakt věříme, pojďte kamarádi. A nebo, no nebo, nebo. nebo vám dál budeme šlapat na paty a budeme si stabilitu nebo přežít toho režimu i tímto vlastně kontroverzním způsobem mezinárodní politiky zajišťovat. Hm? Tohle, tohle, si myslím jako velmi důležité, když se člověk dívá na tu mapu Blízkého východu, si tohle to uvědomovat a do, to, do té hlavy pouštět. Pojďme ještě k roku 1970 a k dopadům na fungování státu z hlediska toho vnitrostátního. To je velmi důležité. Není to režim ajatolávu, jak lec kdo, řekl bych, pejorativně říká jak tam ti lidi teda žijou. Pak tam máme totiž v Iránu také lidi, kteří stojí za tím režimem, ať už z přesvědčení, anebo protože jsou na něj nějak napojeni, je to prostě pro ně výhodné. My na Irán často právě nahlížíme očima našich vlastních přání. Já jsem v Iránu byl zadržen, zatčen, to se nedá spočítat. Nemáme žádné náznaky, že by zatím Irán stál, že by toto nařídil nebo že by to nějak pomáhal inscenovat. Díky za pozornost a ochotu přemýšlet nad dnešním zdánlivě nepochopitelným světem. Pokud budete chtít celý rozhovor a navíc bez reklam, pojďte na www.herohero.co lomeno Petr Horký. A tady si nezapomeňte zakliknout odběr. Mějte se krásně. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.